Ale Majku, co pak jsi chtěl? Jo, zmíníme tréninkové plány. Něco jsem našel tady v Brně, tady to mám. Co to je? Nějaká nová hala v Brně. Sarvego Brno? Na to kašlu. Já říkám, že od pondělka začneme trénovat. Chceš mi říct, že tahle ta partička ze mě udělá lepšího boxera? Nejen to, Jak to můžeš vědět? protože to vím. Tak mě přesvědč! Potřebuješ posílit celé tělo a nikdo jiný tě v Brně nedokáže připravit tak jako oni. Jejich tréninky, jejich metody, rozumíš mi? Nekecáš? V pondělí tě tam chci vidět.